Body press, nastavení skupiny. V levém postranním menu můžete po instalaci body pressu nalézt položku skupiny. A protože skupiny jsou základním kamenem body pressu, tak je umožněno uživatelům přidávat nové skupiny nejenom z administrace, ale i z frontendu. Když kliknete v administraci na Add New, tak se automaticky dostanete do formuláře, který najdete v nabídce skupiny, vytvořit skupinu na frontendu webu. Zde vidíte formulář, pomocí kterého můžete vytvořit skupinu. Já vytvořím skupinu pro všechny přátelé z sci-fi. A po vytvoření skupiny je nutné nastavit soukromí. Máte možnost označit skupinu jako veřejnou, soukromou nebo skrytou. Pokud bude veřejná, bude moci se přidat do skupiny kdokoliv. Pokud bude soukromá, tak pouze ti, kteří budou do skupiny přijati, a do skryté skupiny se přidají pouze ti, kdo budou pozvaní. Dále bude možno rozesílat další pozvánky, a to buď budou moc činit všichni uživatelé, admin a moderátor, nebo pouze administrátor skupiny. Dále nastavíte, zdali bude mít skupina vlastní fórum. My budeme chtít mít fórum. Dalším krokem při vytváření skupiny je avatar. Avatar nějakým způsobem by měl tu skupinu definovat. Dalším krokem je nastavení výzev, kde můžete pozvat do skupiny další uživatele a kliknutím na dokončení vytvoříte skupinu.